chtěla poděkovat mému profesorovi, protože mi dal dobrou inspiraci a já jsem se nechala inspirovat tím, že kdo se zamiluje, s tím to nedopadne dobře. Milenci. Šepoty kočičích tlapek zní rozplakanou mlhou a rytí stažený na dlažbu. Pane Bože! Šepoty čelových lístků zní rozlitou tmou a samuraj zabořený z bahní. Pane Bože! Šepoty koňských hřív zní rozhněvaným ohněm a Komanč uvázaný u kůlu. Pane Bože! A ještě bych měla dodateček. Ti všichni tři, rytíř, samuraj a Komanč, jich se týká ten název básně, takže opravdu to s nimi nedopadlo dobře. To je špatná předpověď. To je realita. Ale konec konců tam skončíme všichni. Takže já vám děkuji. Děkuji za básničku. Jestli to ještě někdo dobře přečíst. Tak já bych se hlásil, že třeba. Dobře, spolehám na vaši sílu interpretace. Slečna hledá někoho jiného, já to zkusím přidat. Já jsem si všiml, jak jsme podíval, jakože zrovna jsem nebyl ten, který mě chtěl, aby to přečetl. A já vím, pokud chtěl, aby se přihlásil, já bych dát úkol. Nemusíte hádat, přátelé, závěr dnešního večera patří panu profesory. Já jsem vyčerpán. Vyčerpanému panu profesoru, který by nám měl zhodnotit seriál. Bude, pane profesore, nejdříve nám zhrnete dnešní přednášku, to, co jste viděl, uděláte tečku. Potřebujeme naprosto racionální tečku, jasnou, hodnou, vaší úrovně. A já bych vás poprosil, abyste krásně napsanou, čitelně, velmi čitelně napsanou báseň tady přečetl na začátek, nebo na konec. Začátku. Pane profesore, báseň a potom krátké 5minutové shrnutí, budu vám odpočítávat minuty, tak abychom za 5 minut odešli. Prosím. Vážně 5 minut? Jo. Vážně asi 15. Divadlo se taky vždycky čeká. A tam, jak je tma, tak ti lidi vždycky mezi sebou hlučí a povídají si, tak zatím můžete, pak už nebudete moci. Omlouvám se, že je to bez přípravy, takže to nebude takové jako obvykle. Bára Blahová, Milenci.